Začněme ale na gymnáziu a střední odborné škole, která právě tento týden hostí několik studentů ze Slovenska. Ti přijeli do Orlové v rámci mezinárodní spolupráce této školy, díky které i místní studenti získávají praxi v zahraničí. Projekt zvaný Fit for Job, financovaný Evropskou unií, již na orlovské škole funguje delší dobu. Jeho cílem je připravit studenty pro praxi i pro praktický život. Studenti z Orlové tak vyjíždějí do zahraničí na několika týdenní stáže a stejně tak místní gymnázium chystá stáže pro studenty z jiných zemí. Nyní tak hostí studentky z obchodní akademie ze slovenské Rožňavy. Cílem je také komunikovat v cizím jazyce a tím cizím jazykem je německý jazyk. Takže budou v soukromé firmě, budou pracovat na různých odděleních, budou poznávat, jak firma funguje, jakým způsobem se pracuje se zahraničními odběrateli. To ale není vše. Slovenské studentky poznávají třeba i fungování a systém samotného gymnázia a v rámci praxe budou pracovat třeba také v úřednickém prostředí. Čakám od toho, že sa naučím veľa nových vecí, lebo fakt taká prax sa vlastne zíde v živote. Chcem získať nejaké nové skúsenosti z rôznych firiem, naučiť sa viac z nemčiny, keďže budem maturovať z nemčiny. Nové možnosti, spoznať nových ľudí a zažiť niečo nové. My sme tento projekt začali spolu s kolegyňou z Čiech, hlavne kvôli tomu, aby sme študentom ukázali, aký je prínos vlastne komunikácie. Keďže obidve sme učiteľky nemeckého jazyka, tak vlastne projekt bol zameraný hlavne na tú komunikáciu a odborné zručnosti v nemeckom jazyku, keďže tie školy sú zamerané administratívnym smerom. A vlastne toto je priorita a prínos, že tie žiačky budú v cudzom prostredí, v cudzom jazyku komunikovať a budú si tie svoje zručnosti a schopnosti, ktoré sa naučili v škole, si to vlastne, všetky tieto zručnosti si vyskúšajú v praxi. Projekt však není o pouhém získávání praxe. Studenti v jeho rámci poznávají i zemi a zdejší obyvatelé.